vás, Mičko, já vás srdečně vítám u nového videa. A jak už jsem říkala v těch knižních novinkách, tak ano, máme tady přečteno. Já ho natáčím v noci, posilnila jsem se trošku čokoládou, ale doufám, že mi to nebude přeskakovat. Ale zaprvé jsem to slíbila, takže to natočit musím, protože už se budu snažit dostat svého slova. A hlavně, já se na to hrozně těším, takže jako pojďme si to ještě společně užít, jen doufám, že prostě budu mluvit nějak tak srozumitelně a že vás to video bude bavit. Já jsem říkala už v tom předchozím videu, že jsem začala na Instagramu dělat takzvané knižní trailery a spolu s tím teda i takové knižní trailery, které jsou zároveň i knižními názory. Takže když se třeba mrknete na můj Instagram, tak tam uvidíte právě takovýto knižní trailer a názor na knížku Hrob na kopci. Ku příkladu, ale jak jsem zmiňovala, už mám tady kousek čokolady, dobrý, jak jsem zmiňovala na tom Instagramu, to bude vždycky trošku jiné než na YouTube, i tím, že to je vlastně takový ten knižní trailer a tady na YouTube si to rozpitváme trošičku jakoby tak hlouběji a do většího detailu a bude to povídání na delší dobu. Nicméně doufám, že vám to teda bude nějak tak dávat smysl, a že jak na Instagramu, tak na YouTube to třeba budete rádi sledovat, nebo si prostě najdete platformu, kde je vám to příjemnější. No, plus teda to moje hodnocení, trošku jsem podrsnila, rozhodla jsem se, že budu přísnější v hodnocení a ruším půl hvězdičky, budu mít jenom celé hvězdičky. To znamená jedna hvězda, dvě, tři, čtyři, pět. A já tak trošku navážu. A už se dostanu ke knížkám. Mám tady dneska pět knížek a začnu teda tou, která je nejlepší. A i když jsem říkala, že jsem celkem zpřísnila v tom svém hodnocení, tak i tak tady tahle dostala pět hvězdiček a já jsem přesvědčena o tom, za mě je to matematická jistota, že bude v nejlepších knížkách tohoto roku. Je to Kronika konce světa. Pan autor je Čech, Šigor Birdman. Pseudonym, tak. A jak už vidíte, obálka, zombíci a Brno. Obálka je nádherná, výborně tu knížku vystihuje, i když ona se teda neodehrává úplně celá v Brně, ale částečně se odehrává v Brně. A hlavní autor, teda hlavní postava, který se jmenuje Johan, je to realitní makléř, tak ten právě původem je z Brna a když začne ta apokalypsa, tak je se svými kamarády a přítelkyní na horské chatě a zastihne je to tam a pak už to jde do kytek, když to tak řeknu. Ale i potom se ještě vrátí do Brna a sledovat rozpadající se Brno bylo velmi vzrušující a smutné. A o to intenzivnější, když člověk to místo zná. A já jsem velký patriot, já ačkoliv mám ráda Prahu, mám vlastně ráda všechny části České republiky, tak jsem patriot, miluju Brno, Brno je nádherné a jsem ráda, že dostalo v této knížce svůj prostor. I pan autor je vlastně Brňák. No, my tu teda máme toho Johana a je to hrdina, který nás provází postupným rozkladem civilizace. Je tu spousta postav, nové se objevují, spousta postav umírá, takže tady úplně se nevyplatí oblibovat si hrdiny, protože tady to celkem padá. A my se teda snažíme spolu s hlavním hrdinou a nějakým jeho okruhem lidí kolem něho, který se teda velmi proměňuje, tak se snažíme přežít v tom drsném světě, kde právě nakonec jdou lidi proti lidem. Jo? Jako vždycky, když máme nějaký konec světa, tak po nějaké době, kdy člověk se naučí žít s tím problémem, který nastal, v tomhle případě jsou to teda zombíci, tak úplně nechci říkat, že by se hrdinové naučili, jak s tím žít v pohodě, ale po nějaké době vlastně pochopí, že daleko více ohrožují lidi. A že ten boj člověku proti člověku je jako šílený a spousta lidí ztratila lidskost. Jako vždycky. To miluju, nebo spíš mě to fascinuje na každé post-apo, že opravdu nakonec je to o tom, že se ztratí lidskost a jde člověk proti člověkovi. No, a tahle knížka se odehrává v průběhu spousty let, což já jsem nečekala a bylo to úžasné, protože jsme sledovali, jak se ten svět měnil, jak se vyvíjel
a jestli to postupovalo k lepšímu nebo spíš k horšímu a samozřejmě jak to dopadlo. Ale jako nečekala jsem to, že se to bude odehrávat v průběhu více let, ale o to komplexnější a pro mě lepší to bylo, ačkoliv samozřejmě největší nějaký prostor tady byl věnovaný právě tomu začátku té apokalypsy a tomu, jak ten hlavní hrdina tady přežívá, koho potkává a tak dále, ale potom to postupuje dál a dál a dál. Já jsem nevěděla, že tahle knížka už jednou vyšla. Tohle je přepracované vydání a obsahuje zcela nový závěrečný příběh, za který teda já jsem hrozně moc ráda, protože kdybych četla tu původní verzi, která teda už je to celkem dlouho, co vyšla, tak já bych asi měla trošku pocit, že to je takové jako neukončené, nebo neukončené. Spíš bych určitě neměla tak silný zážitek, prožitek a intenzivní vnímání téhle knihy, jako mám teďka, protože on právě to, ten závěrečný příběh tomu dodal takovou jakoby takové aroma, které mi právě sedlo, které se mi líbilo. A ta knížka je vlastně dost jako negativní, nebo taková jako smutná, depresivní, to je to správné slovo. A já tohle mám prostě ráda, zvlášť v kombinaci s post-apo. A neznamená to, že všechno dopadne špatně, ale znamená to, že ne všechno dopadne nakonec dobře s těma, co se dostanou nakonec, pokud to jako chápeme. A takže to mám jako hodně ráda, proto mi třeba vadí, nebo vadí. Tak teď jsem taky koupila ještě za plnou cenu nejnovější knížku od Darcy Coates, protože to znělo jako super vyvražďovačka, ale třeba to mi vadí trošku na Darcy Coates, že ona třeba píše horor, ale ten konec je vlastně jako plný naděje, nebo no jo, na mě až moc naděje. Podle mě by ve správném hororu ta naděje třeba mohla být na konci, ale nemělo by tam být moc, nebo by tam neměla být vůbec. Takže toto je za mě famózní knížka, skvělá, a já si myslím, že by jako určitě sedla i nějakému třeba klukovi, co běžně nečte. Jo, je to fakt knížka pro nečtenáře. A dokážu si představit, že ji dám prostě někomu, kdo třeba paří počítačové hry a nechce číst knížky, protože ho třeba nebaví. Já si myslím, že tahle knížka by bavila. Je fakt jako super, takže pokud vás to aspoň trošku zaujalo a nebráníte se post-apo žánru, tak ji zkuste, protože za mě je to jedna z nejlepších v tomhle žánru dokonce i, jo? Takže opravdu líbilo se mi to moc. Tak, teď tady mám další horor, který jsem si koupila jednou, tak to je takové to, že po něčem pokukujete a nakonec si to stejně koupíte. Jinak u té knížky Kronika konce světa jsem zapomněla říct, že ta nám vlastně přišla v rámci spolupráce s Mystery Pressem, takže moc děkujeme. A tady tuhle jsem stra koupila, je to z Golden Doku, je to úplně tenučké. Budete to mít přečtené velmi rychle, ta knížka nemá ani 100 stran a jak já většinou u knížek říkám, že bych je klidně zkrátila, tak tuhle bych naopak rozšířila. Na mě to možná bylo až takové, skoro až bych řekla stručné. No, nicméně. Hlavní hrdina téhle knížky, a to je právě to, co mě na tom jako nejvíc zaujalo, myslím si, že tahle knížka má v sobě spoustu oblastí, o kterých by se dalo diskutovat a povídat si daleko delší dobu. On totiž hlavní hrdina je takzvaný gore reporter, nebo gore reporter, jo, gore násilí, já teď nevím přesně, jak to čte, sice je to ostuda, ale dobrý. No, jmenuje se Simon. On pracuje vesměs v noci, protože jeho prací je to, že on se snaží zachytit na video děsivé okamžiky. Okamžiky plné násilí, okamžiky plné strachu, krve, mlácení, případně vražd a tak dál. On prostě natáčí jako špatné věci a ty následně prodává. Když se podíváte na první, přečtete si první stránku téhle knížky, tak on to tam vysvětluje vlastně, proč to dělá, nebo spíš, tak kromě toho, že je to dobře placené, tak on v tom spatřuje jistou výhodu, nebo dejme tomu přínos společnosti, protože si myslí, že když to natočí a ten někdo, kdo se na to prostě chce podívat, se na to podívá, takže možná mu stačí se na to uvozovky jenom podívat a nejde to udělat sám.
jo, jestli mi rozumíte. Což mi připomnělo trošičku Očistu, miluju ty filmy, která podle mě taky staví na podobné myšlence, že je to teda trošku zas posunutý někde jinde, ale jakoby to jádro je tam stejné, že zas Očista, dovolme lidem jednu noc v roce dělat, co chcou, dovolme jim zabíjet, oni se vyřádí a pak dajou pokoj. Tak tady mám právě pocit, dovolme lidem podívat se na taková videa, oni prostě nějak se na to podívají, udělají jim to dobře a dají pokoj, neudělají to prostě v reálu. Takže jako ten námět se mi strašně líbí, je to velmi zajímavé a i ta knížka je taková jako zajímavá, akorát ona je prostě hrozně rychlá, na mě strašně stručná a potom se přesunula trošku do jiné roviny, než bych třeba já byla radši za jinou, jo? Že tady to bylo, nechci říct, že zase jako nadpřirozené nebo tak, ale když vlastně jo, ale bylo to prostě takové hodně krátké, až moc, zbytečně krátké. Kdyby to bylo nějaké rozvětvené, bylo tam třeba více případů, které on natáčel, nějak prostě rozvinuté zajímavě, tak si myslím, že to mohla být naprosto taky jako špičková knížka. Takhle byla spíš taková prostě kratší, ale rozhodně jako donutí člověka se zamyslet. Ode mě teda dostala 3 hvězdičky a nevím, jestli jsem úplně pochopila ten konec. To mě taky trošku štve. Já jsem si to četla ještě teďka před tím natáčením a já právě si nejsem jistá, jestli jsem to úplně pochopila dobře, nebo spíš asi jsem to pochopila dobře, ale možná někdo jiný, kdo tu knížku četl, by v tom třeba spatřil ještě více nějakých skrytých významů, které já jsem úplně neodhalila. No, každopádně, abych teda konečně řekla, o co jde, tak máme tady teda toho Simona, co natáčí, zachycuje ty různé hrůzné momenty a on právě takhle jednou v noci, když je na ulici, tak si všimne, že je tam umírající muž na silnici a on se rozhodne nezavolat mu pomoc, ale natočit to. On chce natočit prostě přímo, jak ten člověk umře a jak jakoby ta duše opustí to tělo. Teď si to nepředstavujte nějak úplně jako ezotericky, že by se snažil zachytit třeba opravdu tu duši vznášející se, ne. Tady jde spíš vyloženě o to fyzično, o to naturální, realistické, prostě zachytit tu smrt jako a konec, jo. Mu se to povede, video je strašně oblíbené, vydělá mu spoustu peněz, je virální, jo, virální životy se to taky jmenuje, prostě všechno jako skvělý, ale mu potom začne jako blbnout mobil a on teď jako neví, jestli ho kontaktuje duch toho mrtvého člověka nebo co se vlastně děje, ale na mě to bylo trochu právě moc takové, možná trochu jako přetažené za vlasy, možná abstraktní, něco tady v tomhle duchu, takže já osobně bych byla prostě radši trošku za jiný vývoj, za další knížku, za více zaměření právě na ty reálné okamžiky, kdy teda zachytil na kameru něco a co zachytil a proč a jak a třeba to nějak rozvést. Nicméně knížka je to zajímavá a pokud máte rádi horory, tak taková jednohubka, jako proč ne, ale já ji možná dám na bazárek, protože mi to asi stačilo jednou. No, potom tady mám Bezmocnou. Bezmocná, velký hit, opravdu obrovský hit v sociálních sítí. Myslím si, že jednu dobu byla vidět téměř všude. A to přirovnání, že to je jako Hunger Games, je to, co mě osobně nalákalo, ale co mě vlastně ve výsledku zklamalo. Ale pojďme si to teda rozebrat trošičku od začátku, pojďme k tomu ději. Hlavní hrdinka se jmenuje Payden a žije ve fantasy světě, kde platí pravidla určitá, která byla nastolena po epidemii moru. Což možná zní tak jako trošku středověce, jako alá středověk. A ono to tak jako je, protože on ten fantasy svět připomíná středověk. Což mě vyhovovalo velmi a v kombinaci s tím, že autorka má velký dar jako umu vyprávět, tak se mi to velmi jako líbilo, tahle kombinace, že opravdu ten svět byl jakoby alá středověk a do toho ten styl vyprávění mě to velmi rychle vtáhlo, dokázala jsem si všechno hezky představit, ten svět jsem pochopila, hrdiny jsem si oblíbila, dokázala jsem si je prostě představit, jak by přede mnou stály a fakt mě to jako vtáhlo do děje, takže tohle bylo skvělý. Ten svět funguje tak, že jsou tam jakoby takzvané elity a prostě každý člověk má nějaké schopnosti. Těch schopností je strašně moc.
Jenomže naše hlavní hrdinka Peyton žádnou tu schopnost nemá, je takzvaná obyčejná, což v tomto světě rovná se smrt, nebo odsouzení k smrti. Protože když nemáte schopnosti, tak prostě vás zabijou, zlikvidujou, a to právě i malé děti například. Jo. Takže to je takové jako drsné. Nicméně se nějakým způsobem daří přežít. Ale jednoho dne zachrání, ona neví, že to je princ, zachrání ho prostě v takové velmi jako nebezpečné chvilce, nebo nebezpečné, on by přišel o život, jo, takže ona ho zachrání, lidi si ji oblíbí a nominujou ji, že se stane součástí právě těch her a la teda Hunger Games. No a v těch hrách vlastně ona je zástup toho chudého lidu, protože fakt jako bydlí v chudinské čtvrti a nemá se vůbec dobře. Ale jinak tam vlastně soutěží právě ty královské elity, prostě, jako bych řekla, bohatý děcka. A to právě je taky problém, nebo měla jsem s tím trošku problém, protože pro mě, ač ta kniha byla vlastně napřed velmi uvěřitelná, jak jsem říkala, ten středověk a ten svět, jako pochopila jsem to, dávalo mi to smysl, tak vlastně ty hry mi takový jako přímo jako smysl nedávali. Já chápu, že to jako museli udělat, že tam šlo i o to, že to byl jakoby nějaký, tuším, že trest, nebo jo, takhle, aby, jo, ale i tak prostě pro mě, jakožto čtenáře, ty hladové hry jako Hunger Games byly víc takové reálné, nebo jo, že jsem si říkala, jo, tak tam vlastně, jo, bylo to takové víc uvěřitelné, než takhle vlastně, že předtím, než se tam šli jako pozabíjet, tak tam byli v honosném paláci a měli bál a jo, jako bylo to takové abstraktní, to trošku připomínalo i selekci, kterou jsem teda sice nečetla, ale podle toho, co jsem o ní slyšela, tak mi to trošku připomínalo a já se selekci jako nebráním, já bych si ji možná i jako chtěla přečíst, ale přišlo mi to takové na jednu stranu. Já jsem čekala fakt jakoby ten boj o život a spíš jako špinavé oblečení, zbraně, utíkáme lesem a tak dále. A ono to tam jako je chvilkama, ale daleko víc je tam jakoby to trošku mám mě rád, nemám mě rád, jdu po krásném paláci, mám nádherné šaty, vezmu si tyhle šaty nebo tam ty šaty. A i když jsou tam intriky, tak za mě víc než intriky, nebo takhle, za mě na prvním místě právě byl nějaký ten vlastně honosný svět a vztahy, potom nějaké ty intriky, tak to souvisí vlastně se vztahama, ale dejme tomu intriky, vztahy těch soutěžících, tak to už trošku jako zavání tou hrou, ale vlastně ta hra, potažmo ta survival hra, na kterou já jsem se strašně těšila, tak to tam vlastně skoro nebyla. Takže mám z toho takové pocity, že bych to doporučila opravdu mladším čtenářkám, nějakým teenagerkám, které mají rády právě romantiku, romantické fantasy. Je to fakt skvěle napsané, to se mi strašně moc líbilo, ale prosím, nesrovnávat s Hunger Games, nelákat na to čtenáře Hunger Games. Na jednu stranu chápu, proč to tam je, ale na druhou stranu já jsem to tam moc necítila. Jako opravdu ne. Ale když pominu, že by to teda mělo být jako a la Hunger Games, tak jako bylo to fajn, ale já bych to klidně zkrátila. Na mě to už místama bylo takové trošku dlouhé, trošku možná až nudné, potom jak se tam hodně pořád ten vztah dokola rozpitvával. Mě ta knížka ze začátku jako velmi ponořila, ale potom jsem si říkala, tyjo, už je to hodně, hodně dlouhé. A ten závěr sice byl hodně akční, byl překvapivý, byl poměrně drsný, a ta knížka končí tak, že asi i já si přečtu další díl, protože mě to teď jako zajímá. Skončilo to fakt hodně dramaticky. Ale já jsem si teda myslela, že budou jenom dva díly a ono těch dílů bude asi víc, jestli čtyři třeba, takže prostě opět další série. Ale jako jo, asi si přečtu další díl, ale ten první možná taky dám na bazárek. Uvidíme. Každopádně za mě Bezmocná má 3 hvězdičky a dala bych 2. Ale zachránil to fakt ten styl psaní, který se mi hodně líbil a díky kterému, když to tak řeknu, blbě jsem přežila i ty pasáže, které by mi jinak přišly úplně nekonečné. Takže 3 hvězdičky a pokud máte rádi romantickou fantazi, tak do toho. No ale na 3 hvězdičky to nakonec teda nedotáhla
knížka Hrob na kopci. Dala jsem hvězdičky 2, ale to fakt proto, že jsem jako hodně přísná. A já bych tu knížku doporučila všem fanouškům detektivek. Je strašně moc čtivě napsaná. Já ze začátku to teda letělo úplně rychlostí blesku a hlavně ten začátek je takový jako hodně krvavý, hodně takový dramatický, až jako hororový. Ta atmosféra byla, že by se dala krájet, hodně mrazivá, strašidelná, fakt jako nepříjemná. Ale potom to bylo vyšetřování, rozhovory. Pořád a téměř 500 stran. Kdyby to bylo kratší, ne 400, pardon, 400. A kdyby to bylo kratší, tak by to asi za mě bylo lepší, kdyby se to trošku proškrtalo, protože by to pro mě bylo svižnější, dynamičtější a tak dále. Mělo by to lepší tempo. Nicméně i tak, jako za mě to vyústění, jako jo, je překvapivé, dává to smysl, je to vysvětlené, ale na druhou stranu se nedokážu ubránit pocitu překombinovanosti. Za mě to prostě bylo překombinované. A nechci říct, že na sílu, ale překombinované. No, a takže to jsem vlastně na začátku takhle dala do pytlíčku svoje pocity, takže 2 hvězdičky, ale doporučuji fanouškům detektivek a vlastně tohle je 10. díl hodně populární série a já si chci, no, plánuju přečíst i nějaké ty další. Já doma teda nemám všechny, asi je ani nebudu teda dokupovat, abych to měla kompletní, nebo abychom to měli kompletní, ale jako nějakou si přečtu, jo, protože ten styl psaní byl fakt strašně moc čtivý a skrz to, že ten případ na mě byl prostě překombinovaný, tak třeba ne všechny ty případy takové budou, takže třeba mi nějaká sedne víc. Jo, prostě skrz ten styl psaní určitě to chci zkusit, ale tahle konkrétně knížka za mě spíš takový průměr, no. A doporučila bych teda lidem, kteří mají rádi vyšetřování a ačkoliv je to čtivé, tak je to prostě dlouhé. No. A námětem teda tak najde se tělo mrtvé mladé ženy, mladé maminky Isabel, která má vlastně dost jako v pohodě život, aspoň se to tak zdá. Má teda malé miminko, má hezký vztah s maminkou, má manžela, který prostě je velmi pracovitý, stará se o celou rodinu, žijou v novém domečku. No, jenomže jednoho dne je právě nalezena mrtvá, přičemž to děťátko leží dál v postýlce, to jako je, to je v pořádku, a začne se to vyšetřovat. Vyšetřuje to Lottie, což je hlavní hrdinka celé této série. Nechci říct, že je to už starší paní, to ne, ale už je to babička. Sice mladá babička, ale už je to babička. Řekla bych, že asi tak bude plus minus ve věku mé mamky, možná trochu mladší. No a její tým okolo. Já jsem si celkem ty vyšetřovatele oblíbila, nebo minimálně některé, a hodně mě tam bavily právě některé vztahy mezi nima, takže i skrz to bych možná si i přečetla nějaké ty předchozí knížky, protože podle toho, co tam bylo v tom Hrobu na kopci, tak si myslím, že to předtím muselo být taky zajímavé, ať už tam třeba byla u jednoho hodně vážná nemoc, tak přímo i ta Lottie si myslím, že měla zajímavý život. Jo, takže jako taková oddechovka, přečtu si určitě i nějaké další knížky z této série. No, a jakmile to Lottie začne vyšetřovat, tak vlastně zmizí další žena, další mladá maminka, která je teda později nalezena mrtvá, a ještě zmizí její 4letý chlapeček, 4letý syn. No a Lottie zjistí, že mezi oběma těma ženami byla nějaká souvislost, že se znali a že pravděpodobně i skrývali společné tajemství, velmi nebezpečné, a že plánovali nějakou pomstu. No, a tady byla školka, mateřská školka, kde se právě taky jako část děje odehrává. No a ona se jmenovala úplně úžasně, že mě se to strašně líbilo. A já teď nevím, jestli Duhová bublinka, nebo nějak tak. Ale myslím, že tak. A bylo to úplně boží, strašně roztomilé, tak to jenom taková odbočka. No, takže Hrob na kopci, za mě jako průměrná detektivka, možná lehce podprůměrná skrz tu překombinovanost, ale jako i tak si přečtu ráda ty předchozí knížky. Nějaké aspoň. No. A teď tady mám poslední knížku, 5. z dnešního videa. A to jsem dala 4 hvězdičky. A jmenuje se Doživotí.
Je to autobiografie, ale napsaná velmi čtivě, takže si myslím, že tady stačí, aby vás zaujal ten námět a můžete jít do toho. Jinak jsem zapomněla, to musím říkat, že Bezmocná a Hrob na kopci nám byly poskytnuty v rámci spolupráce s Luxorem, takže moc děkujeme. A tahle knížka nám byla poskytnuta v rámci spolupráce s Alpresem, takže taky moc děkujeme. No, paní autorka této knížky teda skutečně žila, pořád žije, ačkoliv už nepracuje jako vězenkyně, je z ní pekařka, je z ní cukrářka, velmi oblíbená, je i jako dobrovolnice v útulku, takže ona úplně změnila profesi, ale co se týká vězení a práce dozorkyně, tak se k tomu vrací právě ať už prostřednictvím knížek, tak prostřednictvím různých rozhovorů, podcastů a tak dále. Takže jak píše i na konci téhle knížky, ono to v ní stále je to dobré, i to špatné, i to děsivé a bude to s ní na pořád už. Prostě to nevymaže, nemůže zapomenout, je to v ní. No, ona pracovala ve Velké Británii, takže tady celkem hodně to hraje důležitou roli, že to je ve Velké Británii, protože to souvisí s tamní politikou, s tamní policií, celkově s tamním systémem. Takže pokud máte rádi Velkou Británii, tak o důvod víc si to přečíst. Dokonce tam určitým způsobem figuruje i královská rodina ke konci, takže to jen tak na okraj. No a ona vlastně, ta paní Vanessa, dřív pracovala v ženské věznici dlouho, asi 14 let, a potom ji přeřadili a začala pracovat v mužské věznici, což byla obrovská změna. A ačkoliv ta místa obě dvě byla nebezpečná, tak vlastně ta mužská věznice přece jenom byla možná ještě o chloupeček nebezpečnější. Zase ale podle toho, jak jsem to četla, jak jsem to pochopila, tak si myslím, že v té ženské věznici byly fakt často prostě ty mega psychopatky. V té mužské věznici to byly často, že tam právě i drogoví díleři a jeli tam drogy a tak dále. A tím to nechci jako nějak zlehčovat nebo porovnávat, to ani jako nejde, je to člověk od člověka, ale možná takové to aroma, atmosféra, jo, že třeba v té mužské věznici fakt hodně byly cítit ty drogy a celkově téma drogy hraje v této knižce velkou roli a bylo to hodně zajímavé sledovat, jakým způsobem se třeba drogy do věznice dostávají, protože se tam dostávají a funguje tam dost jako tvrdý biznis kolem toho. A nejen drogy, mobily a tak dále. A taky se tu dozvíte, jak je to se sexuálníma vztahama ve věznicích. A mě třeba zaujalo, že pravděpodobně mezi sebou měli poměr ta paní Vestová, jak s manželem vraždili ty stopařky, prostitutky a tak dále, s tou, ježišmarja, jak se jmenovala, mě teď vypadlo jméno, ale měla jsem o ní kdysi taky jeden true crime video a to byla, jak ona vraždila, on se jmenoval Ian, ten její přítel, oni vraždili v bažinách ty malé děti, tak tyhle dvě spolu asi měly nějaký poměr a vlastně obě dvě zná ta paní autorka Vanessa, s oběma byla. A popisuje tam právě i pocity, jaké z nich měla a tak dál. A to fakt bylo jako hodně zajímavé. No, co bych ještě tak řekla. Ta knížka mě víc bavila v té první polovině, protože mi přišlo, že se tam právě víc zaměřuje na ty různé případy. Potom ta druhá polovina se víc zaměřovala na tu paní autorku, což jako samozřejmě je dobře, jo, ale jenom říkám, že mi ta první víc bavila, protože celkově bych v té knižce klidně ocenila ještě víc takhle těch případů, prostě těch psychopatů, prostě víc si rozebrat nějaké konkrétní případy. Ono se to potom právě zaměřuje i na tu policii, i na tu politiku, i na ten soukromý život, jak si našla partnerku a vlastně jak spolu s partnerkou přišla i dcera, jak žila takhle ten rodinný život s tím vězeňským, jak to dokázala skloubit, nezbláznit se z toho, jak zvládala velký pracovní nátlak, samozřejmě na psychiku, ale i na fyzičku, na všechno, jak různě stoupala výš a výš, jak prostě povyšovala,
No a potom třeba, kdy se rozhodla odejít, proč a tak dále, kde vidí nějaké mezery v tom vězeňském systému a tak dále. Takže jako ta knížka je vlastně docela dost komplexní, ale zároveň stále taková jako jednoduchá, jo, že si ji může přečíst dokoli, není nudná, vůbec ne, ale otevírá taky jako více zajímavých témat. Ale mě nejvíc právě bavily přímo ty storky z té věznice, kdo byl prostě nejvíc psycho, co se tam stalo a tak dále. Některé ty scény byly docela drsné, takže za mě určitě ano. A pokud máte v okolí nějakého fanouška true crimeu a tak dál, tak si myslím, že tohle by mohlo být i super dárek třeba k Vánocům. No, a my jsme se dostali na konec tohoto videa, takže já vám moc děkuju, že jste sledovali. Budu se moc těšit na vaše komentáře. Určitě mi dejte vědět úplně cokoliv vás napadne. Bude pro mě teď hodně cená právě ta zpětná vazba, co vás baví sledovat a tak dále. Takže třeba, kdybyste mi napsali, teď plácnu třeba, jestli vás víc baví takhle sledovat přečteno na YouTube nebo na Instagramu ty knižní trailery, nebo jestli si dokážete představit, že budete konzumovat oboje, sledovat oboje, nějak to kombinovat. Prostě napište mi, budu moc ráda, mějte se krásně. Já teďka jdu ještě udělat miniatury k těm videím a jdu to sestříhat. Teďka je 15:30, no tak půjdu spat asi tak v 6, ale stíhám to, protože první video vyjde v 8 a druhé video vyjde v 10, takže mám velkou radost. No a zítra odpoledne pojedu nahrávat podcast do Brna za Tereskou, takže na to se taky strašně moc těším. Tak jo, mějte se hezky, posílám vám pozdravy a ať každý den stojí za to. Ahoj!